moc se musíš nudit, že si dráváš furt tu samou hru dokola. Nevím, no. Vem si, že prostě seš v půlce, když seš v píči, tak to resetneš. A tak on jako streamuje, že? Tak on tam se dost lidí, takže on to asi jako vynáší, no, ale... Že tam to chápu u něj, ale... To je nějaký velký zoom, ne? A počkej. Počkej, to dalo tu kameron, víš? Je trapný. Tak, zkusím to takhle zahrát, tu strategii. Co to hraje vůbec? A co hned staví? Multishot? Se staví ze začátku. Multishot? Jo, ze začátku, jo. Ale určitě nestav tohle, jo, co jsem já, to nikdy nedělej. Co to děláš? Na piču, doslova. Pro piču? Dobře. Nikdy nemůže fungovat, tak je. Ale já ji chci zahrát tak, že možná někde fungovat bude, víš. To je kokot, jo. Vole, já tuhle hru, když už někdy jsem zapl Warcraft, tak jsem rád jenom tohle. Ty hra předtím měl 400 plus hodin na Legionech. Jo, to jsem hrál třeba Legiony, 12 hodin jako denně v kuse jsem to jenom hrál. Něco jako kozela v tečka v poslední dobou. Hra Legiony, jo? To nevím, ale jako... Vždycky, když hrál Warcraft... Ten taky to není. Že co? Tady Kozlav taky tady není dneska, jo, hrozný. Ale vždycky, když hrál Warcraftu, tak hrál Legiony Kozlava, tak nějak tak jsem jo, no, co jo, no. Jenže já jsem byl no-lifer, děcko skurvené na základce, tak jsem to hrál pořád, no. Víš, to jsem velký... Třetí. Jo. tahle minihra, kvůli tomu Čechovi to právě začal speedrunovat, jasně, no. Takhle. Tahle minihra mi nikdy nešla, nikdo mi ji nikdy nevysvětlil a sam jsem na ní nepřišel. Tuhle tu, teď... To není moc složitý, chodí ti vejvky a ty defuješ taverkama. Na to, to není moc složitý, ne? Víš, jaký ty taverek je nejlepší asi, jak tady máš ty dva buildry. Ha? Tak to by zkoušíš, ne? Tak, víš, tak se, víš, po, tak se po, tak když to hraje s lidma, tak se podívej na ostatní, co staví, ne? Já jsem to tak třeba udělal. Víš, proč tahle strategie nefunguje, Miko? Multi je dobrá, teďka, what the fuck? Orc card, jsem ještě neviděl. Jo. O, dřevo. Ty 85 dřeva. Jaká je dobrá taverka, co dává single target damage? Jo, možná... Troll. On stojí Blade taverku, to je možná dobrá. Zkusím. Blade a Troll jsou dobré. Blade, jo. Jeden Blade Wing je dobrý, no. Tak Blade je dražší, že? Než Troll. Jo. Ale zase Troll má větší range. Blade má co? Nic, nebo... Blaze má větší damage, ale nemá takový... Ano, má žádný skill, jakoby ne? Až na pozdějších upgradech. Jo. Teďka ne. Je tam of knowledge. Jinak, abych dovysvětlil mi to, proč nefunguje tato strategie, co dělám já, jo. No. Tak je to z důvodu, že vlastně spamuješ jenom jednu jednotku, ale jedeš jí v jeden moment a jenom jako dobrý upgrade v určitý moment. Aby to mohlo fungovat, ale nejhorší, že nemůžeš dělat ty questy. Protože na to vždycky potřebuješ, víš co? No, jasně. Ty čtyři taverky na něco a tady... A to jedeš vůbec? Já jedu jenom moodlocky. Já jsem stavil věš, já jsem dostal na prdel, prostě časem byly ty barci moc broken. Ty vždycky, že? Moodlocky a to... Adaptivní taverky. To záleží jak moc časem, protože myslím, kolik tady 80, nebo kolik tady bylo. 80, no. Tak jsem se dostal celou do 60. tak je to dobrý. Kamo, já už jsem tuhle hru dostal dohrát tolikrát. A tak se stačí, tak se třeba dívej na ostatní, že jak to stavěj, a když to dávají, tak se stav podle nich. Takhle se dá hrát všechny hry, podstatě, když hraješ s někým. Protože se koukáš, jak to hraje někdo jiný a když mu to vychází, tak to zkusíš taky a... Takhle se proti naučíš tu hru hrát, že jo. Já s nějakým profíkem a ten bude jezdit tvoje trollbuildy a nenaučíš se nic. Dobře, jsem začínal s lolkem, tak jsem hrál Ešku, pak jsem dostal přes pičovat Miss Fortune, tak jsem zkusil Miss Fortune a dostal jsem přes pičovat někoho jiného, no. Tak jsem se tam ošil, no. Jo, to teda práce. Kariéra, vole. Jo, no. Jo, to nedám asi, dobrá. Hrodové. Těm to všechno dávám. Jinak jsem hrál lolko, včera dal jsem 8 výhra v řadě, což je docela dobrý. Jako v rankerek? Jo. Dobrá práce. Jo. To nečekal, no, jsem tahal za kasady, no. Gratuluju. Jo, to je tak meta čampioni, no.
to chápu. Já když jsem hrál s Ripperem, tak my máme s Ripperem 0% win, jako win streak proti Kasadinovi. My jsme ani jenom proti tomu čempovi nemohli vyhrát. Ale Kasadin je hrozně dobrý, on je slabý jenom do 6 kill, na 6 je všeho hrozně silnej. Ty prostě na 6 s Ignitem a Electricitem zabiješ hodně lidí. Čo nepotřebuješ ani 16, jako by, víš co? No to jenom se říká, že potřebuješ 16 a ve skutečnosti to ani nepotřebuješ. Ano. Tam ti stačí 6 a už jedeš, vole, bum bum, jo, jo. A roamy a všechno. Počkej, level se potřebuji upgrade za 700 na Murloka, to znamená ještě 3 upgrade. Můžete do Uiru, to je docela nepříjemné. Jo, jo, jo. Na 6 máš tu. Multi. No, to nevím, jestli to úplně zvládá, no. No tak když tak můžeš jít toho prvního buildra, jako main buildra a naspamovat Ačko. To ti naspamuje anti-air taverky. Mám udělat ten anti-air? Tak, ale pak jako ty je stejně prodáš, víš co, ale... Ty je prodáš na 100% a když nemáš anti-air, tak většinou děláš to, že prostě jenom naspamuješ ty anti-air. Jako level 1, třeba 14 jich uděláš. Jasně no. A to dáš. OK, tak, tohle stojí 350, takže tohle bude stát 500, takže ještě dva upgradey. Ten týpek, co má tu blade, tak musel líknout úplně všechno, ne? Tady má někdo jenom blade? Jo, a frost tam má, ano. Blade a dva frosty, nevím proč. Zin. 3 na 3, to znamená, že mi teďka chybí akorát tohle. Já to nějak nedávám, no. Co? No, trošku mi to tady líklo. Jo, ty jsi tam měl hera. Ty máš bludičky a můžeš dát těšit za to nemoc, jo? Jo, jo. Tak ona ti těší už na začátku, akorát. A ty bludičky tady máš, jo, v prosecku máš questy, ty plníš. A za to dostáváš nějaké odměny další. Třeba tady máš, musíš postavit bouncing na level 5, prost na level 4 a tak dále. Tyhle všechny tavarky a potom dostaneš nějaký rewardy tady. Tak jsem teďka mám impact nějaký, jo, u sebe. Teď to fuku řešit nemusím, takže si myslím, že si můžu rozjet tuhle taverku. Lucky of impact. Jo, tak mám Murloka, že tady tohle. On má Shadow Plus, takže to je pohoda. OK. Teďka můžu rozjet tuhle taverku, asi. Ani či to nefunguje, vole. To je useless. A jebat, kundy, jdeme to. To znamená plus var. Variable, co? Nebo? To je plus var. Ty incoming waves. Jo. To nevím. To byl má dobrý kritika, no. Svar. Asi, že... Počkej. Jo, jakože mají různý životy, ale mají různý počet životu asi. Ne, mají stejný. Ne, oni když, chodí, jo, tak takhle, oni jo, tak jsou jo, různě nahitovaní. Já si říkám, že to je nějaká pičovina, že mají v základu kolik jako HPček. Jo no. 2200 to by se nezabil totiž. Okej, tuhle atak už jim potřebuji. A jestli, že je tohle čistě PvE, jo jo. Čistě PvEčko, no to prostě kooperační hra, kde defuješ s ostatníma hráčema tyhle wavky. Nevím, jestli se to dá hrát, jako, a když to hraješ solo, tak oni nechodí všude jenom od tebe, že? No, jenom od tebe. Dobře. Ale pro když to hraješ solo a líknutí, tak to je celý problém, protože to nikdo nemá kdo zabít. Ono to chodí do kolečka, oni se ti stáknou to. To jo, ale že než to projdou celý, tak to bude trvat. Já tady musel udělat bohužel tady tenhle sunplay, protože to tady líkuje všem, jak čurás, kurvení. Adaptation tower, to je tvoje. Ta taverka si dává určité pasivky, podle toho, co jde za wavky většinou. Třeba single target se ti dá critical, hodně jednotek se ti dá splash, nebo multi, ale je to celkem na random. Zase v téhle věci. To je, jako mám s tím problém celé, no. Já bych ten upgrade tu frost taverku, aby trošku víc slovovala. To, že jsem tu taverku musel udělat tady, mi trošku jako zpomalí, no.
protože nemám dostatečný range u sebe. Nevadí, no. To už nějak přežiju. Protože možná bych chtěl se fokusovat teďka na nějaké ty questíky. Takže mám Blade. Blade, je někdo vůbec Blade v nějakém questu? Určitě jo. Gangster taverka. Tady je Frost. Jo, tady Scavenger Precision Troll. Scavenger. Adaptation, to je nová taverka, ale. Je, ona byla přidaná v předposledním patchi. Jo, no. Je celkem random ta taverka, no. Co si budem. Je takhle, ona si jako změní, typ útoku si změní. Yes. Oh. Ty svého útoku, prostě. Už je celkem zajímavé. To jo, no. Dobře, tak... Možná není asi dobrý dělat víc jedno, tak... Víc taverik. Můžu upgradeovat. Advanced Construction potřebuji. Nestřelí teda moc rychle ta adaptation. Jo no, to je jediná nevýhoda na ní. Jinak ona je jako perfektní, jako ta vra. Tak nemá žádné nevýhody v podstatě, kromě typu jako útoku. A má furt magic teda u mě. Jo, však ona má magic, pořád. Jako to jméně jako že... Spady to kásí, aha. No. A kam nabíhají, když to celý proběhnou, no chodí dokola furt, oni tam nesmí být, jich tam nesmí určitý počet, tady máš procentuální overrun, znamená kolik těch enemáků je na mapě a nesmí jich tam být 100%, jinak tak prohraješ. Oni budou chodit furt dokola. Nebylo by efektivnější, aby stavělo několik hráčů na jednom místě kvůli tomu slovu. A nevím. No ale když tu budeš stavět na jednom místě, tak ti budou procházet do bludiště a prohrát, protože to asi nejde. Byste stavět na místě, třeba tady, tak tady se všech stran budou procházet a tu si ti bude počítat do toho overrunu a to bych prohrál asi. Protože by si ti to tam započítalo, že jo. Jakoby už tam jsou creepové a už to nemůžeš. A najednou multifet nemá, jo, ona si mění ty spelly, takhle to funguje. Jo. To je teda pěkně govnu ta verka, co jsi mi to dal. Je přijatá, je pěkně govno. Je dobrá. S tím multišetem tam by byla dobrá, no, bez toho multišetem je pěkně govno. Jsem to upgradeoval, to je úplně pičovina. Na kolikát si máš? Na... PC. Na PC, já taky, však ona mi to tahá, já nevím, co děláš. Tak, mi teda líkuje, no. Spíš se mě spíš investoval do té multitaverky. Proč ty jsi má jako zabitý šepcet jenom? Jakoby to líkuje z jiných důvodů, jo? Když se na to tak koukám, než z toho, že by adaption byla useless. Asi jo, no. Spíš to, že fokusuje furt méně cidýho, než má do píče. Jako jo, no. Jo, klasický test. Tak jsme to mohli pauznout, bo. Debilo. Okej, okay, když na tě tak přemýšlím, co se můžu teď dělat někdy. Je tohle se zabije, ok, upnul adaption, 6. Tak mi přijde teda docela vyflechnout adaptation. Tak, dobré. Přestaňte fokusovat ty hrdiny, na to se vyserte. No je hodně random, ta hra, no. Musím uznat. Že v tom máš pravdu, šéfe. Hlavně já mám postavenu na tom nejhorším místě, co je možný. Já mám o jeden blok dole, myslím, nahoře. Takže nemá vůbec range pro mě. Já bych měl udělat už auru, že? Je nám líto, volaný Blade momentálně není dostupný, prosím zavolejte později. Cože? Volaný Blade není dostupný, jo? Já potřebuji dřevo, jo, na auru. Je hrozný tohle, fakt. Hm.
Když se za to jako nedávám, no, úplně. Kolik je od testa? Jo, aha, test má Blade Tower, jo, chápu, proč to test nedává. Má jenom Blade Tower? No, teď, doteď měl, no. Dokud ne, Apple to Air. Jako zajímavě to tady líkuje. Diviny ty potřebuju. Úplně nejlepší, jak to tady líkuje. Já to jenom dostanem Divinity. Někam. Zase je problém s overrunem, no, tak zase na všichni, všichni na jednom místě, ale třeba dva na jednom. Nevím, no, ale i tak podle mě by to bylo za hodně těsný s tím overrunem. Nevím, jestli bys to vykantroval ten overrun, no úplně. Nevykantroval. Taky si myslím, no. To už pár lidí zkoušelo, ale nevyšlo to stejně. Jo jo, tahle to tam rád. Divinity to tahá teďka. Jo, pojď Divinity, zabij to všechno. Divinity je moje nejoblíbenější. Jo, tam je to teďka tahá, no. Ona je za mě nejsilnější, ale já ji teďka najedu. Je bouncing potřebou. Protože zkouším klasicky něco, co nefunguje. Jo no. Klasika. Když jedu něco, co nemá Blade vůbec jako žádnou šance vyhrát. Abych to lépe popsal. Tímhle se maximálně dostane. Ne, oni rakety nefungují, dojedu. Nezapomeňte, že Miku podporuje NordVPN a bez toho software vás zaručeně všechny hacknu. NordVPN, to kež by mě podporoval, no. Nordi. Ty vole, to je... Pak potřebuji asi něco do airu. Potřebuješ, no. Adaptation nechám adaptation a teďka jdeme udělat něco zase useless. Například... To. Jo, splnil jsem quest, co do toho dostanu? Jo, vednu. Další skromný Tomov Knowledge. Udělal si první quest v 31. wavece. Jo, udělal no, tak já nejel questy. Já jsem si všiml. Já to nedávám. Dělejte něco, zabíjejte to, hajzlové. Kdo má nejvíc kůl? Oranžové, jo. Oranžové. Oranžové tahá, no. Oranžové jako jedinej staví něco, co tady jako Murlo. Normálně funguje, jo. Musíme stavit podle něj, no. Bohužel má trochu unlucky spot na to, kde to staví, no. Jako jak to tady líkuje, tak já ty killy asi za chvilku doženu, no. Adaptation 5, Bouncing 8, Frost 6. Ty vole, zase, ale nějaký overrun tam je? No, byl tam, no, ale... Jako on vždycky skočí, ale pak to zabije, že jo, to nevadí, že ti jako občas overrunné. Když to zvládneš zabít, tak je to v pohodě. Teď ti bossové jsou dost silní, že už je nezabiju sám, no. Už to není tak silný, že bych je zabil solo. No teď by nikdo nezabil solo. No no. Jo, ještě ten perk, že? Jaký je ten perk dobrý? Ten první. Ten druhý je useless. Ok, udělám to. Jdu na hrdiny. Můžeš udělat lepší auru, to se vyplatí. Jo jo. Jaký ten aura má range velký, ne? Jo jo. Když to uděláš nějak sen do toho rohu, tak to budeš mít i na ty taverky, co by si když tak potom chtěl jít. Takže... To je to má, jedno. Má to velký range. Druhý quest. Nice, bludišky. Nice. Naši dvě bludišky. Krása. Super. Už
se do toho dostáváš. Jo. Dám nějaký další quest, no. Dvojkovej. Rocket Inferno. Multi Siege, Morlock Gangster. Siege Morlock Gangster, ok, tak Siege Morlock Gangster. Siege. Siege udělej vedle těch nejsilnějších kaverek, co máš, jo, jinak, ať víš. Jak vedle nejsilnějších? No, protože potom, až to upneš na level 7, mám pocit, tak ona potom ti bude dávat bonus damage, ale je to na malej range. Aha. Od toho, jaký máš, tak to dosáhne o jeden blok doleva od té adaptation tower. Takže takový range to má. Jestli to dožádne... Nemám na airy, no. Úplně odpověď. Já bych měl, kdyby mi tady nechodili ty suvení herové, no. Ty... A jde zabít někdo jiný, no. Já už se do toho pouštím. Ježi, zase tady je další hero. A další. Takže to si nevybereš. Ty to vůbec stavím? Jo, multi siege, Morlock Gangster. Siege 8, Morlock 6. Gangster 6. Jo, 8. Ale ti airové mi teďka hodně napítili. Řekni nějakou vtipnou historku ze zkoušek. Dobře. Když jsem šel na zápočet, tak mi bylo blbě a pobyl jsem se v tramvaji. Tak, je to vtipný? Jo, jsem se až zaspal, vole. To bylo vtipné celkem. Počkej, to bylo jako real, jo? Jo. Jo, a tak vtipné to bylo, jestli to bylo real. Já jsem byl ve stresu, tak mě schytla úplně migréna těžká, já jsem se... Pak jsem šel do tramvaje, jak to furt zastavovalo a brzdilo, tak úplně instantně prostě mě se udělal strašně špatně a úplně jsem se poplul tam. Jak je dobrá, no. Musím jako... vzdát, když jsi celkem frajer. Bylo těžké to dělat s migrénou, no, ty zkoušky, ty počty, ale... Jsi nejlepší, ty jsi to zvládl. Co to děješ? Informatiku. Úplně napíči v školu. Něco jak já. Na Airy neměl ani odpověď, to je roce... Na hry neměl ani odpověď Hitler v roce 1943, to ne, no. Lol. Jo. Bych měl ne splnit už. Bych to měl splněný, ne? Niko, máš nejvíce killů, jo, jinak by the way. A můžu plnit jenom jeden quest, nebo co to je? Můžeš plnit více questů. Jo, Gangster 6 potřebuje. Potřebuju. Ty jsi říkal taky jinak předtím ještě? Že máš nejvíce killů. Jenom já? Mm-hmm. Jak? Já furt ligu, ty jak můžu mít nejvíce killů? Jsi to nejvíc vyhrál, co já vím. Tak špatně všichni, že i přesto, že ligu, tak si nic. Asi jo, no. Máme ty airy, já potřebuji anti-air, okamžitě postavit nebo technu. Je dobrý, že i pod tím air tower může stavět. Tak já teďka zabijím, vole, každého hera, co ke mně dojde, že? To je taky dobré pro mě. Jo, dostal jsem gold comeback mechanik. Já mám nejvíc kilo, a tak jsem dostal gold comeback mechanik, že mi to dalo goldy. Jo, to je logika, no. Jo, no. Aspoň na single target damage mám velký, takže o něco. Já pojedu prostě questy a udělám všechny dvojkový questy na bludičky. Ano, tak se to hraje. Jo. Moment, počkej, ver... Co, where can I build wisp? Tak to ne, vole. Co to je za tipka, a to bude tak 8 a je někde z Polska, ne, píče. Jestli to napsal takhle. Yeah,
Ale úplně chcípám z testa, jak má 11 kill, vole, to je ten největší joke. Jo, nejde jenom play tam, jo, test taky jede strategii, která nefunguje, no. On jede jenom play tavarky? No. Teda nefunguje. Nevím, jestli to test ví, ale já mu to tak řeknu. To už taky zkoušel se tím. Já mám trola. Tak, mám prvního, jako maximálně bizar tavr. No, a vyskouš informatiku v Brně, na Mendelce. Jo, přesně Miku. Ta škola byla, no, nejlepší na světě. Velice. Ještě Aura by to chtěla, no. Já udělám toho trola teďka. Já po 1000 slovo. Už tě pomalu doháním skalama, vlastně každý tě dohání z toho. V Praze, na zemědělce. Na zemědělce, ty studuješ na zemědělce? Kamo, tak to je poslední škola, kde bych chtěl studovat. No... Nevím, kdo. Informatika na zemědělce, jo? Takhle, aha. Myslím, zemědělka jako normální škola. Ne, to ne. A nevím ani, co se studuje na zemědělce jako zemědělství. Tam normálně ježíš podle mě s traktorem. Já jsem někde byl. Ne, poslouchej. Fakt, ale rádě. Tak jo. Já jsem někde byl se dívat na zemědělku s mojí základkou. Jo. A on tam teďka chodí můj spolužák z základky. A oni tam podle mě jezdí traktorem nebo něco takovýho. Fakt, ale bez piče. Jo, jakože střední chápu, ale vysokou, víš co? Takže na vysoké, že tam studuješ jako. To si dá vysoké, jak tam informatika v republice, jako já, no. Jezdím s traktorem, jsem frajer. Úplně se vidím, kámo, v tom traktoru. Wow. Ne, já bych v životě nechtěl tu dát zemědělce. Ale pokud by tam byly pěkné holky, tak to bych tam... Asi je, jo, jako holky tam jsou hodně, no. Fakt? Jo, celé ono, víc jak kluku, podle mě. O, asi tam jdu. Jako holky většinou chodí na takové ty... Pičoviny, jo. Jo, ne, ale takové ty obory, kde nejsou tak náročné, bych řekl. Tak tam jenom jezdíš traktorem, tak to asi moc náročné jde, jo. To ne, no. Nevím, to mi více náročně připadá jako být v kuchyni. Jo. jsme vlastní zkušenosti, kterou mám. Do piče, tak v té kuchyni nechci být už ani sekundu. Jak mě vždycky bolí všechno. Tak mám no, je to zase náročné, jo. Ty vole, mě procházet ti kentauři, nejsem schopný zabít, to není možný. Miko, kde máš auru? Tady. Jo, tady, ty máš na jedničce? Jo, já mám dřevo. Ty na čtyřku, tak kupuj dřevo. Aha, to můžu kupovat, jo. No, jasný, v tom. Tady. Jo, vlastně. Bych možná měl, no. Určitě, máš silné taverky, ale nemáš auru. Jo, no. Já to mám přesně naopak. Já mám na piču taverky, ale mám auru. To je dobrý, se platí. To si úplně jistý nejsem, ale... Něco tady vyzkouším, nějaké taverky, které jsem úplně moc nevyzkoušel, třeba... Jak prde, tady mi to prochází už. Inferno. Já to teďka vůbec nedávám. Nějaká comeback mechanika by se hodila, no? Comeback mechanika v téhle hře moc nefunguje. Maximálně to upgrade nějaký taverku funguje. Když auru už to sem dávám. Jo, tak jelikož měl auru na jíst, tak se nedivím, že jsi to nedával. No, když, trochu. Na, jako, dát auru na čtyřku jako máš já, jo, to je celkem těžké, ale... Dát? Jinak jsou tam jsou fakulta lesnictví, fakulta tropického zemědělství a já nevím co všechno. Jo, to jsou... Takhle až moc dopodrobné, jo, jakože no. Specifické. A jestliš tam ty traktorem, no a tam to... Traktorem, no. A všechno zjišťuješ, no píčo. Ale hlavně tím traktorem tam musíš jezdit. Jinak to není zemědělky. Přesně tak. Ale fakt by jsem se vsadil, že tam jezdí traktorem. To mi nikdo nevyvrátí.
ty vole. Vem si toho Bereda, jak jezdí traktoru, vole. Píčo, já když o tom furt mluvím, tak se úplně chcípám z těch. Vidět Berena v traktoru, to chci kámo v životě. To je jediná věc, co chci. A chci vidět Berena, jak dělá permitin v svých chemických laboratoři. Jo, jo, jo. Chemik, vole. No, no. Ale to by bylo hustý. Jo. Perníkový táta Beren, no. Kamu to vůbec nefunguje, co já jedu, ale proč to jedu? To je taký úzlec. Jo, jsem Elidana. Já to líkuju jak prase. Kuchař se směje traktoristovi, tak to jo? Ne, to no, dostal větší statistik kuchař nebo traktorista. Můžem si klidně najít nějaké statistiky, kámo. Asi traktorista moc ne, no, tím je. Já myslím si, nevím, kdyby na traktoristovi bylo tak odborného. Teď. Kuchař má, kuchař je něco jako... Já jsem zvědavý, co z tebe vyleze. Nevím, já jsem chtěl říct jako čampa vluku, který má... Který je jednoduchý, ale velký skill cap. Nevím, něco jako Fiora, že... Easy no. To learn, ale hard to master prostě, víš to, že... Jo. Kuchař může, jakoby je jednoduchý vesměs, ale... Vymasterovat to, abys úplně vařil na pohodě, tak to je těžký. Je to dva. Mám velký skill cap. Já mám teďka skill na kuchařovi jako kuchařky ve školních jídelnách. Což dají tak špatný, oni tak musí být vyučený. Jako musí, no. Mě to celkem baví. Já se třeba někam vždycky zašiju, vole, kde musím zrovna něco dělat. Wow. Klasický já, vole. Jo, tak teď jsem hodně prdel, no, mě prochází. Když je hodně creepuje, tak mě projdou. Tady jsou brutální holky a strašně moc rusek a ty jsou hot jak debil. Hot jak debil. Nice. Rusky, jo, jako máme taky nějaké rusky, no. Rusky bych nechtěl mít tam, ale... Lucky Tokyo Drift Polish Edition. Lucky žena v domácnosti. Jo, jo. Lucky, no. Vždycky mu řekneš Lucky back to the kitchen a už jde. Jste kokočí, vole, pak. Ne, ale víc fakult tu je, to bylo například, ale, že, jo, ale já neříkám, že to jsou všechny, já jenom jsem říkal, že zajímavé, že tak specifické jsou tam, víš co, že to je hrozně specifické. A já teď v tom traktoru pořád jenom, jo. To bych nedal. Já ale fakt, bez píče bych chtěl jezdit v traktoru, já bych se cítil jak největší šéf. Z traktoru. Já jsem v něm jednou jezdil, jak jsem tam byl, no, se kouknul. A pičo, válec si to rozbil. Já jsem se úplně bál, vole, dá to vůbec čehat. Mi to připadalo jako, že se to vůbec mě nezaslouží, ten traktor. Ale já jsem na provozně ekonomický fakulý obor informatika, jo. Ty a jezdí ty tam v tom traktoru, nebo? To fakt nevím. To tam toho týpka. Jo. Já zase mám na anti-air. To je hrozně hard, jak ty tady. Tady. No, já všichni už, předběhli. Už, jo, jo. Já už teďka přestanu něco dělat. Ne, ty začneš právě dělat, teďka musíš potahat. Musíš zatahat, Loki. Dám Divine Atera, ty. Tak na čím... Teďka, počkej, tak... Co můžu v ten moment udělat? Dávám to tak jakože... Něco silnějšího bych už nedal v tenhle moment, takže potřebuji tuhle taverku. Kdy proti single targetům jsem hodně dobrý, ale proti, když je hodně, tak to jsem slabý. Scroll of Beast budu mít. Já bych mohl udělat tohle. No, přestaňte fokusovat toho hera, nebo serte. Protože tomu herovi spolu jenom 40 000 je celkem schopný, no. No co, velký regen ten hero. Traktorista má v traktoru lepší hardware.
než na čem Lucky hraje teď? Tak jo. To možný. Je. A jsem ne. Dead, no. My prohráváme. Vy hovna. Tak nic. Počkej, já mám 4120. Tamo, kde jsi to? Já nevím. Jsi to vzal v ten moment, nevím. Vole. Ty jsi měl stejně jak já a za sekundu jsi udělal 4200, no. To je nějaký bug, ne? A svůj můžu říct, že všichni jste mi to kazili. Jo, udělej si screenshot a... Jo. A pošlu to prostě úplně na Discord, že tyhle noobové všichni to zkazili.